Tak. Je tady pan Odvárka. Je. Je v plnu. Vypadáte čím dál. Tohle to jste možná zachytili, protože to bylo všude, ale stojí to za to. Stádo ovcí v Řecku spáslo přes 270 kg konopí, skákali výš než kozy. To je jako představa ohromná. Slovenská strana slibuje před volbami služební krávu pro každého. To je strana Princip a ta to má jako program. Že by, kdyby byla vládnoucí stranou, tak dá každému krávu, což by v Bratislavě mohlo být zábavný. Nejstaršímu motocyklovému závodníkovi je 98 let. No jde o to, jestli ví, že závodí. Vážení zákazníci, omlouváme se, ale eskalátor je momentálně mimo provoz. A pod tím je napsáno, jak dlouho ještě, kurva? Přestaňte plivat na kachličky, prosím, dělá se mi zle, když to po vás musím umývat. Děkuji, Ivana. Není to od nás, ze mě znovu. Farář postavil v kostele malý výčep, podle věřících jde o znesvěcení. Mě naopak ta církev začala zajímat. No a to by bylo všechno.